Ask Gum, give it to you. What? Fuck, pay for you to get it on your own. Ask Gum, deliver to you. Dámy a pánové, já vás vítám u atmosféricky strašidelného videa. Dneska je to hororovka Five Nights at Freddy 1 a jsem tu se svou ségrou. Čus. Dáme si novou hru nebo pokračování druhou noc. New game. Dáme new game. Oh, už je mě vidět, paráda. Freddy Fazbear's pizza. Jo, Freddy like pizza, bitch, bitch, bitch. Pizza. Dobrý, v klidu. Když to webku dám tady nahoru. Tak, té. A trochu ho zvětšíme. Zvětšit webku. Čemu zvětšuješ webku? Ty se potřebuješ vidět, viď? Mhm. No, já neuvidím, jestli tohle. Jsi krásný, víš? Jestli tam přijde nějaký babaj. Jsi krásný. Tak, takováhle webka stačí. Hello. Hello. Fuck you. No, nejde, už jsem mě vidět. Hej, nešťohraj se v repra. Prfičky. I see you. What the fuck, man? Ty vole. No to je pošel, babaj větrák, vole, já jdu po mě robotičky z kundík sichti. Z kundík sichti. Já jsi tady jak jste hodný moc. Trojka je nejlepší, jak se tam zvedá ten, ten bunny z té země a povídám vždycky, babka ne. A už je... To je dědek, ne babka. Dědek no. Dědeček zvedá babičku. Blíž ke mně, nalep se. Jsou tam někde ty hovada? No. Nebudu se na to dalet. No, kamera jedna a jsou tady všichni. Už je první noc jedna hodina. Takže? Takže, tak hovada. Takže zatím neumřeš. Ne. Zatím neumřeš, viď? To bych chtěla, abych měl nějakou ševíčku. Švíčku. Jako švíčku retardovanou švíčku. Do prděle vole. Spíš by to chtěla, aby tam byly dveře. Prděle vole, jenom výžli mě učil matematiku, už to mám zapět. To je nějaká mučírna, či co? Ne, to je party. Jo, dobře. Tady hajzlík. Tady je kouzelník, nebo byl. No byl. Tady je nejenze, tady nejenze. Prase recepce, to co nevíš, co je. Tady nefunguje kamera. Ona nefunguje kamera? Dvě, to je prvé dvě lidi, takže si dáme první noc s mojí ségrou a druhou noc s někým jiným. Tomu teda nerozumím. Kámo, to si počkej, až udělám ten edit toho videa. To se pohutí, že k tomu napíš. A do prdele. Jdou tu zprávovat kamery? Tři hodiny. Hele, zmizela ta kachna. Nebo co to tam bylo? Čik. Tady je. Chicken. Já se bojím. Kachna. Já se bojím chicken. Bojíš se kachny? Čiky, čiky, já se bojím. Bojíš se kachny? Jak se kouká, vole? Heng. To je jak já, vole. Čučí. To je jak já. Jo, úplně přesný. Čiky, čiky, bitch, bitch, čiky, čiky, miau. Bojíš se kachny? Ne. Já se bojím toho králíka třeba. A ten už taky zmizel. A Bunny je v žití. Bunny je v prdeli. Lidi, nebuďte na mě zlí, že ono je prostě, ale já to musím říct. Bunny. Je piči. A Freddy je vždycky poslední. Co? Freddy je línej. Tady je. Bunny je v kameře. Už není. Chicky se přesouvá. Přesouvaj se. Bunny tady není. Aha. A Bunny už je dávno v prčici. Aha, kamery nefungují. Já se mrknu. 4 hodiny, ještě 2 hodky to musím vydržet. Vyjete do 6, jsem se až do 5. Do 6. Tak. Jsou hajzlové, oni to prodloužili, že jo? Ne, to už bylo tak to čeho. Hele, ne, Bunny je tady. A tady kamera nefunguje. Takže Chicky se někam přesouvá, nebo Bunny. Jeden z nich se přesunul. Bunny je furt tady. Freddy tady furt sedí. A Chicky bude... Říkám, je línej. Chicky je... Tady, někde. A 5 hodin, lidi. Ty tady můžeš zavřít dveře. Jasný. Já zavřu, aby sem nic nevlezlo. Tak. Jak... Proč... Tomu nerozumím. Protože jsem traktor. Ty můžeš zavřít dveře, tak proč je nezavřeš?
Protože se vybíjíme energii. Podíchejme, Jurko! Jurko, abyste věděli, hele. Jurko je taková místní legenda. To není legenda, vole. Ale jo. To je magor, je co taková... běhá tady na Ukrajině. Jurko je taková místní legenda. Jurko je vlastně... Ticho, ticho! Tady 6 na, hodin! Tady na hlavu. On zabíjí lidi. Ticho! Říká, že si bere jejich energii. Nikoho ještě nezabil. Takovej magor, jo, trošku. Druhá noc. Dámy a pánové, já děkuji, že jste se dívali na tohle bláznivý video. Nebo nebylo ani tak bláznivý, protože jsme neumřeli. To pro první díl naprosto stačí tohle, co jste viděli. Mějte se krásně, Segra kanál nemá. Nemám. Užijte se video. Nebo takhle, já mám, ale jemu to neříkejte. Hejze! Mějte se krásně, každopádně užívejte ten poslední týden prázdnin. Nebo? Posledních 10 dní, 11. Užívejte školu. Řeknu to jak asi mister. Buďte vždy pozitivně naladěný. Prečo? Lebo to je v životě hlavně. Čau ti. Mějte se krásně. Čau čau. Ježišmarja bany. Rozlučce. Ahoj. Ahoj.